Cimurla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska tu máme už 8. část ze hry Harry Potter a Fénixův řád. Já doufám, že se zase pobavíte, protože naposledy tak jsme dělali zkoušku z kouzelných formulí u Kratiknota. Moc dobře víte, jak to dopadlo. Jsem troll. Tak uvidíme, co si dneska na nás zase další profesor nachystá. Jo, a psali jste mi pod minulá videa, kde jsou všechny chrliče. Tak konečně budeme mít celou brumbálovou armádu. Ještě bych vás chtěla poprosit, abyste sdíleli video, lajkovali video a hodili tam jakýkoliv komentář, který vás napadne během videa. Protože čím víc tam bude komentářů, tím více budou moje videa nabízet dál mezi lidi. Nic vás to nestojí a mě to moc pomůže. Děkuju a vrhneme se na video. Dámy a pánové, zatím máme načteno pouze 33% hry. Uvidíme, jak se nám to bude dařit dneska. Koukám, jsme zase v komnatě nejvyšší potřeby jako vždycky. Vždycky, když uložím hru, tak nás to hodí právě sem. A koukám, že už je nás tady opravdu hodně. Tak jo, co teďkon? Vlastně jdeme na chrliče. Někteří z vás tak mi psali pod minulýma videama, kde je najdu. A byl tam viadukt, mám takový pocit. Jenže přemýšlím, kde ten viadukt najdu. Tak, kde pak máme ten mostík? Tady, viadukt. Takže jdeme zkusit dojít k viaduktu. Jestli náhodou tam nějaký ten mluvící chrlič nebude. Já doufám, že ano. A potom vlastně ještě někdo mi psal, že ve čtvrtém patře by to mohlo být taky. Že zkusíme nejdřív čtvrté patro, to by možná bylo lehčí. Třetí patro, jasně, tady to máme podle abecedy. Tutru, čtvrtý patro, tak zkusíme čtvrtý patro nejdřív, protože to máme samozřejmě blíž. Takže to půjde, to půjde. Já věřím tomu, že konečně dneska najdeme celou brumbálovou armádu a posuneme se konečně dál, protože 33% je docela jako krize. Pořád 33%, to už máme asi tak třetí video. Hanebný darebák. Jdeme dále. Hanebný darebák znovu zprovozněn. Ale. Tak, sklepení. Jo, my jsme ve cože? Jo, takhle, přes ten obraz, já právě přemýšlela teďkon, že ze 7. patra jsme se dostali do sklepení a úplně jsem si říkala, jak? Cože? Jak se mi to povedlo? První patro, jasně, běžíme dál. Tak, druhé patro, šup. Běžíme, aha, kde jsou ty schody? Uvidíme. Takže, teďkon jsme teprve ve druhém patře, ale pokračujeme dále. Máme tedy za sebou třetí patro. Ne, jak to, že jsme už pátým? Tady je čtvrtý patro, takže jdeme tady dovnitř. Já už jsem běžela úplně někam do háje zelenýho. Tak kde je ten skrytej? Tady jsme ale... Tady? Ne, tady je rytíř. Tak kde je ten chrlič, ten prasák? Tady to nevypadá, tady je jenom obraz. Počkat, zkusíme ten obraz, jestli s náma bude mluvit. Tak ne. Vypadá to, že zase chrápe. Jo, jsem cvok a je mi to úplně jedno. Jdeme nahoru. Myslím, že tady někde poblíž je mluvící chrlič. Ano, Hermiono, správně, ale kde? Tady. Skvěle. Promiňte, umíte mluvit? Ne. Ale právě jste promluvil. Ne, nepromluvil. Tak kdo to byl? To ona, tamhle ta. Ta s těmi vlasy jako roští. Já nemám vlasy jako roští. Rone, mám vlasy jako roští? Ne, no, jenom trošku. Fouká vítr a navíc jsem neměla moc času. Máme tři, takže ještě dva. Kde asi mohou být? Ještě dva, jo? Já jsem myslela, že měly být čtyři, ježiši. No, u viaduktu jsme vlastně byli, nebyli, já teď nevím. No, zkusíme ještě ten viadukt. Dostaneme se tam tady. Ale já mám takový pocit, že už jsme měli zrovna tady ten chrlič. No, nevadí. Jdeme se na to mrknout. Když tady budu stát na místě, tak to bohužel nezjistím.
jdou ty stopy správně? Jdou. Tak, já to probíhám. Máte se pořád pozorně po chrlíčí? Ano. Když se pozorně nedívala, tak tady teďko nesedím jako blázen a nehraju. Máme 3 chrliče. Dobře. Dobře. Tak, my běžíme na ten viadukt. Hele, koukejte, já jedu, jo. Lepší než Matějská. Nezapomínejte, že musíme najít mluvící chrliče kvůli úkolu profesora Vince. Ano, mluvící chrliče hledám, pořád jako blázen. Tady běhám, jo, mohla bych repovat. To by dopadlo. Už se vidím, jak dělám na někoho třeba distrakt. To by byla sranda. To je bylo, čau, já jsem Easy a pěkně si to slízní. A nečum na mě tak. Ach bože, ne, Easy, buď ticho. Buď ticho a bude všechno fajn. Aha, tak na druhou stranu, Harry. Tak, tady jsme, jasně. Tak tohle prasáka už asi máme, viď? Jo. S tímhle už jsme kecali. Podívejte ten výhled. Nádhera, co? Odsud byste mohli až do prasinek. Kdyby tu nebyly všechny ty stromy a kdybychom byli otočení tím správným směrem. Kde vůbec jsou ty prasinky? Takže jdeme. Obrana proti černé magii. Obrana proti černé magii. Kabinet. Sklepení sovinec. Obrana proti černé magii. No tak to tady zase píšíme zpátky. Musíme být ostražití. Ale dneska je 100% najdeme. Ale jen někteří dokáží mluvit. No, jen někteří dokáží mluvit. To jsem naděná. Těp, těp, těp. Tudy jo. A jak? Aha. Tak tudy asi ne. Ne, Harry, a dost. Můžeš se za chvilku... Tady máš dveře. Tak, šikulka. Díváte se pořád pozorně po chrlíčí? Ano, Harry, mi jo, no. Kam mám jít? Já už pláču. Ne, nepláču, nebojte. Dneska by to bylo hrozně brzo. To včera mě jenom chytalo prostě úplně šílený věci. Já říkala jsem si, ne, já už nechci hrát. Nikdy v životě. Kudy? Nahoru, jo? Ježiši, ale dneska mi to nejde. Dneska mi to ovládáníčko vůbec nejde. A absolutně netuším, co s tím. Asi jsem dneska nějaká jako levá. Jdeme na to. Lezeme nahoru. No, takže si zase počkáme na schody. Určitě mi můžete dolů do komentářů napsat třeba, kterou postavu z Harryho Pottera máte úplně nejradši a za kterou byste chtěli hrát. Já jsem právě celou dobu myslela, že bych mohla hrát úplně za někoho jiného, třeba právě za toho Siriuse nebo tak. No a nakonec, jak to dopadlo? Špatně to dopadlo. Aha, já myslím, že je chrlič tady. Chrlič tady není. Tak kde je? Musíme být ostražití. Chrliči jsou po celých bradavicích. Ano. Ale jen někteří dokáží mluvit. Ano, Hermiono, děkuju za info. Vůbec tady nechodím jako psychouš a nehledám to. Ahoj. Čau. Nazdar, kotě. Nebelvírský jsou trapáci. Jo. Lepší být trapáci než zmiozeláci. Sorry, já neurážu zmiozeláky, já patřím do zmiozelu, kdyby náhodou někdo měl kecánky. Jiu. Pomůžeš mi s domácími úkoly? Mám jich tolik, že mi bude trvat 200 let, než je všechny dojít. Nechci, aby mi někdo teď psal. Počkat. Já tady vypnu zvuk. Protože ty lidi jsou lidi. Tak a pokračujeme dále. Díváte se pořád pozorně po chrlíčí? Ano, snažím se. Kdybych se nesnažila, tak se nesnažím. Tak kde pak si? Hele, tady. Ne, tak to asi není chrlič, ne, jo. Stiskni. Myslíte, že tohle to sucho mluví? Kolik chrličů máme podle Vince najít? 5. No a ten, to není chrlič, ty. A kde to je teda? Ty jo, mají tak krásný vitrážový okna. Hele, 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 hele. Tady je čuňák, to. Vy jste mluvící chrlička. Halo, halo. Co se stalo? Prase. Jaké prase? Prase kozu potrkalo. To se dalo čekat. OK. To jsou všichni chrliči padlí na hlavu? Ne, nechoďte pryč, znám spoustu
Kolik jich ještě zbývá? Paráda. Už stačí najít jenom jednoho. Ještě jeden. No a co teď? Já ale absolutně netuším, kde je. No, jdeme se podívat, jestli náhodou nenajdeme, kde jste mi psali, že jsou. Jeden chrlič na dlážděném nádvoří na schodech. Další je na schodech, které vedou do učebny. Před učebnou? Zkusíme to zkusíme to dlážděné nádvoří. Já mám takový pocit, že když jsme dělali Prokulina ten úkol, tak já jsem tam vybírala právě všechny tady ty sochy. Ale pak je pravda, že nás to vrátilo zpátky a já jsem nemohla ještě asi s prasátkem mluvit. Ale jen někteří dokáží mluvit. No nic, jdeme na dlážděný, kudy? Dolů. Jdeme na dlážděný nádvoří a já si myslím, že je toto nádvoří, jak tam byl právě Colin Creevy a zachraňovali jsme mu tam ten foťák. A přesně vím, kde to je, protože tam nahoře, tak tam jsem právě rozsvícovala různý ty znaky kolejí. A na konci tam 100% byl chrlič, ale otázkou je, jestli jsem s ním mluvila, nebo ne. Ale dost, dneska mi ta hra pěkně zlobí. Co to je toto? No. Já ty havrany nemám ráda, ale to už jsem vám vlastně říkala. Žádná novinka. No, já nevím, proč mi furt každý furt nadává. Ježíši, uhni. No, děkuju. Řekne mi ahoj a zdrhne. To chceš. No, mudlovská šmejtka. Se neříká takový věci. Tak. Těp. No? Promiňte, nehlídáte náhodou tajnou chodbu? Nehlídáte tajnou chodbu? Lety, nebude pro tebe moc lehké zjistit moje heslo. Kdo tady procházel před 50 lety? Hagrid? Nevím. Jako popravdě mě nenapadá před 50 lety. Jedině se zeptat Brumbála. Že Brumbála jsme ještě ani neviděli. Nebo jo? Neviděli. Jestli tam teda vůbec Brumbál bude. Tak, kam jdeme dolů? No, tak to jo. Tak to jsme nikam nedojeli. A budeme zase čekat na schody. Ne, už dobrý. Jedeme, schody. To bude super, dupr. Koukejte na to. A proč zase jdeme nahoru? A pak zase dolů. A pak zase nahoru. Si připadám jako žížalka. Znáte takovou tu deskovou hru žížalky? Když jsem byla malá, tak jsme ji hodně hráli ve škole. Teda, když jsme mohli, třeba o přestávkách a tak. No a tam právě žížalky lezly po různých žebřících a museli dojít až do konečního políčka. A přesně tak jsem si připadala teďkon. Počkat, kam jdeme? Počkejte, je to dlážděný nádvoří, jo? Ne. Jo. Dobrý, já už myslela, že jsem úplně... Dobrý. Tak, kam teď? Na druhou stranu. My se tady proběhli úplně celý Bradavice, koukám. Jsme tu? Nejsme. Běžíme správně? Těžko říct, snad jo. Jo, myslím, že tady byl Colin. Colin, tady, jasně. A já musím... Jasně, tady je to zase rozbořený, takže já si to tady musím s kámošima dát dohromady. Budeme konečně jako repárovat dneska. Absolutně dneska jsem ještě nečarovala. Vidíte? Repárna jedna. Já jsem věděla, že repáro se jednou naučím úplně první pokus. A je to tak, dámy a pánové. Já si... Ne, nebudu to dělat. Proč bych to dělala? Tady úplně na konci týhletý chod...
Aha, takže repáček znova. Tak jsem to asi podcenila, dámy. Jo, dobrý. Už to nejde. Dobrý. Sice to trvalo trošku díl, ale... Vidíte, objeli jsme skrytý symbol bradavic, ale my už jsme tuhletu challenge, tuhletu výzvu plnili. Takže je hrozně divný, že to ještě není hotové. No a body mi ani nepřicházejí, takže haha, nebudu to dělat znova. Tak a tady na konci byl chrlič. Jo. Zdravičko, hledáme mluvící chrliče. Umíte mluvit? Ano. Skvěle. Yes. Co si myslíte vy? Můžu se vás na něco zeptat? Jste spokojený se svou životní situací? Ne, nejsem. Mnohem radši bych byl otočený na jich. Jdeme. Co kdybychom si s někým promluvili, jestli by ho nemohli přemístit? No. Jasně, mohli bychom ho šoupnout Umbridgeovi do kabinetu. No. To by vytrestal. Ale bylo by to krutý pro toho chrliče. Tak a máme všech pět chrličů, že? Vrátíme se za Dýnem a řekneme mu, kde všichni jsou. Jasně, ale my bychom mohli tím pádem tady to odvingardiovat, ne? To nejde. Já myslím, že bychom to prase mohli odvingardiovat. A tím pádem by jsme splnili určitě další úkol, který mu nás to zase určitě bude. Nejde to. To nevadí. Jdeme za Deanem Thomasem. Konečně. Wow, tady se nám to pročistilo. Tady nejsou žádný postavy jiný. Dean Thomas. No, ale pak nás čeká NKU. A znáte to, jak to dopadá u mě. Já jsem přece troll podle Krátiknota a věřím tomu, že McGonagallová nebude nic lepšího. Možná o známku líp. No a Snape, to nebudu vůbec komentovat. Tam to dopadne špatně. Ale když se tady podíváme právě... Ale běž hry, ne, že se tady budeš koukat. Na to se můžeš koukat kdykoliv jindy. No, to by byla legrace teda. Běžíme. Za Deanem Thomasem. Pamatujete si někdo, kde byl Dean Thomas? Absolutně netuším. Ale doufám, že nepoběžíme hrozně dlouho. A víte, co doufám? Že po nás nebude chtít ještě nějaký šílený věci. Ale 100% budeme měnit ty prasata na jiný světový strany. A s mojí orientací, jakože nepoznám, kde je jejich východ a nic podobného, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Někdyž navigace v autě řekne, jeďte na východ, tak já jedu třeba na západ. Takže úplně pohodě. Weasley je náš král. Hele, myslíte, že budeme hrát fanfrpál? To by bylo super. Co je název příčné ulici všech mých dní? Já jsem asi na jednu zapomněla. No, to znamená, jako, že si prostě zapomněla. To je jasný, že je všechny sehnal, protože přece není trouba jako ty. Aha. Kde jsi, dýňáku? Já tě nevím. Já hledám dýňáka. Hej, hello. Počkej, to nebyl dýňák, jo. Že tady budu honit, nebo co? Aha, to není. Ha, já tady pronásleduju úplně někoho cizího. On je tady. Ježíši Maria, jsem idiot. To nevadí. Čau, Dýne. Našli jsme všechny ty chrliče. Opravdu jsme nejlepšejší. Na to se zeptej Hermione, jestli to půjde. No já nevím, Hermiona ti asi... Uvidíme se tam. Hermiona ti asi nepůjčí úkol zrovna. Hele, 28 z 28. Yes. Tak jo, tak jdeme do komnaty nejvyšší potřeby a jdeme se podívat, co nám vlastně ten jejich mega velká sešlost nám jako přinese. Komnata odměnné. Jak se to jmenuje? Sedmé patro. Jdeme do sedmého patra. Já vždycky tam zmáčknu ten caps lock. Jdeme do sedmého patra.
Když vlastně půjdeme do sklepení, tak v 7. patře půjdeme Cupidův. Ale já nevím, kudy nás ten Pubertův plánek bude brát. Ale už máme celou Brumbálovu armádu, takže jdeme do komnaty nejvyšší potřeby. Až tam doběhneme, tak nejspíš uděláme nějaký velký převrat. To asi ne, co? Ale možná, že konečně Hermiona rozdá ty mince, pomocí kterých se pak setkávali, protože tady zase běhat za chviličku znova, tak to fakt nechci. Ne, Harry, dobrý, ne. Šš, kam si to les, pro boha? Kam si to les? No. Rone, co ty jinýho bys mohl dostat než hlad? Hlad dostáváš vždycky a pořád. Běž, koblíšku. To by bylo fajn, kdybychom hráli za Rona Weasleyho. A pořád bychom měli třeba v kapse nějakou sušu a jedli bychom. To by bylo tak hezký. Tak jo, tak běžíme po schodech tím bárem až do 7. patra. My se tady nejdřív trošku povozíme a běžíme dál. Doufám, že mi neujedou schody. Někomu ujelo mládí, mě ujíždějí schody. Tudy? Ne, tam se dostaneš dolů. Já nechci vejít dál. No, kde jsou ty schody? Jsou tak zvláštní obrazy všude. Jdeme. Tak. Kam polezeme teď? Tady je to ještě zavřený samozřejmě. Ach jo. Ne, už zase. Jsme v 7. patře? Nejsme v 7. patře. Země to tady vozí. Tak, teď jsme v 7. patře. Jsme v 7. patře. 7. patro, super. Počkat. A kde je komnata nejvyšší potřeby? Já jsem ztracená. Takže dáme povrtu v plánek. Já jsem myslela právě, že stačí 7. patro, ale asi nestačí. Komnata nejvyšší potřeby. A je to tady vůbec? Si právě nepamatuju, že by to tady bylo. Já mám takový pocit, že to tady asi nemáme, viď? A kam mám teď jako jít? Sovinné 3. patro učebny. Velká síň viadukt. Vstupní nádvoří věc hodinama 4. patro. To je zvláštní. Ale možná, že tu máme Cho Changovou. To je přesně to, co potřebuju. Pomocí Cho Changový to najdem. Tak, jdeme správným směrem. No, dobrý, já jsem byla za rohem a šílem tady. Tak jo, jdeme za Cho Changovou. Kdy máme tu Changovou? Ahoj, Harry. Nazdar. Budu dělat cokoliv, jen když nebudu ve dvojici s Nevillem. Ježiš, ty jsi zlá, já bych Nevilla prala, aspoň bych byla lepší. Je na tobě, co budeme dělat. Jako, ale ty máš mluvit tady s Chongou, tak... To nás dnes hodláš naučit, protože je tohle poslední lekce před Vánoci, naučil bys nás něco zábavného? Myslím, že vím přesně, co to dnes bude. Můžeš nalistovat Levi Corpus, Hermiono. Levi Corpus! Píše se tu, že musíme hůlku držet nahoře a takhle s ní pohybovat. Doprava a mrskáme. Dívej se, jak to dělá. Tohle je kouzlo, které vás převrátí s hůru nohama, jako kdyby vás nikdo držel za kotník. A my jdeme mrskat, teda. Úplně všechny, tady zmrskáme. Úplně takhle všechny. Řekl jsem, že ti věřím, Harry. Nic si z toho nedělej, šlo ti to pěkně. No dobře, šlo ti to hrozně, ale já vím, že to dokážeš. Sledoval jsem tě, když jsme cvičili jiná kouzla. Sledoval? Jo. Já. Tak do toho, naučíme to kouzlo ostatní. Počkej, Harry, já chtěla bych s tebou mluvit. No. Slintaj. Určitě tam je plno škrken.
věždby. Harry už konečně vidí, jak napadli Artura Weasleyho. To byl tvůj táta. Rychle, musíme za profesorkou McGonagallovou. Harry, co se stalo? Teď ti to nemůžu vysvětlit. Musíme najít profesorku McGonagallovou. Pojď! Utíkej, Rone, utíkej. Jdeme hledat paní profesorku McGonagallovou. Šup, šup, rychle. Proč je tam jenom Albus Brumbál? To nevadí. Dáme si Albuse Brumbála. A letíme za paní profesorkou McGonagallovou. Tady je, super dupr. Mám namířeno v tuto hodinu? Jde o Ronova tátu. Napadl ho had. Harry křičel ze spánku. Mně se to nezdálo. Pan Weasley skolaboval, viděl jsem to. Utište se. Věřím vám, Potre. Přesně tak. Teď půjdete s panem Weasleym rovnou do pracovny pana ředitele. Já dojdu pro svečnu Ginny a její bratry. Ano. Počkejte, nesmíme ztrácet čas. Ne, nestrácejte čas, protože... Jdeme do Brumbálovy pracovny. Jo. To už je tady označený, takže jdeme, utíkej. Doufám, že Brumbálová pracovna není zase přes celé Bradavice. Ale utíkej. Jde o život tvému tatínkovi. Dej pozor, jak Ginny a ostatní už tam dávno budou, než tam my doběhneme. Protože jsme lenoši. Ne, teď na to nemáme čas. Nemáme čas na to, aby tady jezdili schody. Opravdu nemáme. Protože tohle je důležité. Nemáme na to čas. Šup, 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 jdeme. Počkat, ale tam je ten chrlič mluvící. Rone, nespí a dělej. To není sranda vůbec žádná. Phineasi, navštiv svůj obraz na Grimaldově náměstí. Řekni jim, že Artur Weasley byl vážně zraněn. Pane profesore, prosím, co se to se mnou děje? Přál jste si nevidět, pane řediteli. Ano, Severus, obávám se, že do rána čekat nemůžeme. Potre, pojďte se mnou. Pane! Hned, Potre. Fox poletí za Molly. Zajistili jsme, aby vašeho otce našli ti správní lidé. Proč jsem tady? Co to? Jste zde proto, abyste se naučil nitrobranu. Umění kouzelné obrany vlastní mysli. Mezi myslí pána zla a vaší myslí existuje spojení. Musíte se to naučit ovládat. Chcete říct, že může číst mé myšlenky? Ano. Může je číst, může je ovládat, může je i vymazat. Pokud si existenci tohoto spojení uvědomí, nitrobrana vám pomůže ochránit se. Nyní se pokusím prolomit do vaší mysli. Úplně v klidu. Legilimens. Legilimens. Donuťte Snape vrátit hůlku do středu. Abyste ho porazili. Jak to mám asi dělat? Tomu říkáte ovládání. Hele, jde mi to. Wow, vyhnali jste Snape ze vzpomínky. Tak to je super dupr. Vidíte, možná, že se k nám ani nedostane. Zase jsme ho vyhnali. Takže my vždycky šipkama musíme ho vyhnat ze vzpomínek, aby nás nechal bejt. To je super. Hele, tak ještě možná tak 30krát a půjde to. Protože já nevím fakticky, jako kolikrát tady mám ho jako vyhánět. Vyhnali jste Snape ze vzpomínky. Já bych chtěla ale, aby to bylo naopak, abych se mu já dostala do hlavy, to by bylo super duper. Tak jo, Snapeíku. Snape byl poražen. Jo. Uspokojivé, Potter. Ty jo. První pokus to nebylo tak ubohé, jak by to mohlo být. No jo. Můžu se podstoupit hodně lekcí, pane. Ne. Ukazuje se, že sdílíte některé myšlenky a emoce s pánem zla. Nebylo by moudré dovolit, aby takové spojení přetrvávalo. To ne, no. Nyní vyprázdněte svou mysl. Nechte odejít veškeré emoce. Bá. Šla bych spát. Je tam sněží. Těšíte se na sníh? Máte rádi sníh? Já miluju sníh a miluju zimu. Možná ještě víc než léto. Ježišmarja, tady je už Artura, jsou Vánoce. A Sirius, tady jsme se učili repáru. Vrátil do Bradavic. Ale než odejdeš, co kdyby ses trochu pobavil se svými přáteli? Až budeš chtít odejít, dej vědět Arturovi. No, takže se jdeme bavit s přáteli.
Je, tady je Remda. Ahoj, Remusy. Harry, jak se máš? Dobře, to musel být šok, když se viděl, jak se to přihodilo panu Weasleymu. Jsme rádi, že si nás upozornil. Bíl. Kdybys to býval neudělal, všechno by mohlo být mnohem závažnější. Hele, Nymfadora Tonksová. A hele, Harry. Tonksová, jaké to je dělat bystrozorku? Až odejdu z Bradavic, chci být taky bystrozory. Škoda, že vidíme její záda. Dobrý. Ale chytat zlé čaroděje má i svoje světlé stránky. Ale varuju tě, aby ses mohl stát bystrozorem, musíš toho hodně nastudovat. No, a co to je? Mám jí teda za Arturem, jo? To je stromeček, takový krásný. Já hrozně miluju ty jejich stromečky a všechno. Já mám normálně se těším na Vánoce, máme září a já bych klidně šla do Vánoc. Počkej, proč mi to vrátilo zpátky? Mi nic neřekli. Letíme tady nahoru za Siriusem. Doufám, že jo, pokecáme ještě za Siriusem. Harry, ale dělej, zrychli se, koťátko. Tak, kde pak to jsme? Wow, to jsou asi ty hlavy těch skřítků. Zvrátci vlastní krvé odporné zrůdy! Já jsem myslela, že bychom jí mohli odkrejt Valburgu, ale nejde to. Valburga je matka Siriuse Blacka, která tam právě hřve. Na Grimaldově náměstí, ale nejde to. Já teďkon teda mám hledat. Tyjo, ono to nejde. Já jsem myslela, že tady budu pomocí Pobertova plánku. A teď mi došlo, že Pobertův plánek je jen a pouze do Bradavic. Tak nic. Že by? Tyjo, dostanu se vůbec někam jako... Mně připadá, že jsem tady nějaká ztracená. No nevadí. Já bych to tady ukončila. Vy mi určitě dolů do komentářů napíšete, jak mám pokračovat dál, protože vidíte tady spoustu pater a já absolutně netuším, co mám dělat. V pohodě. Hlavně, že máme konečně za sebou Brumbálovu armádu. Budu moc krát ráda, když mi sem hodíte odběr, protože víc jak 40% z vás mě neodebírá, ale dívá se na mě. Mě by to moc potěšilo. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska na mě dívali a uvidíme se zase příště. Tak ahoj!